Ladíte dobré odpoledne Českého rozhlasu Region a zdraví vás Martin Vašíček. Za chvilku začíná poradna a dneska se dozvíte, jak poznáte, že máte doma štěnice a taky jak se jich zbavit. A zahrajeme i písničky, které si zaspíváte. Připravená je Maria Rotrová. Posloucháte poradnu Českého rozhlasu Region a možná, že úplně nevíte, že na Vysočině se docela dobře daří štěnicím. Obtěžující hmyz v domácnostech likviduje Daniel Honzák z firmy Dera služby. Já vám přeju dobré odpoledne. Dobrý den. A my si dneska budeme povídat především o likvidaci štěnic. Tak začneme tím, jak vůbec poznáme, že doma štěnice máme. Co je takovým vodítkem? Rozpoznat to, že máte doma štěnice, může být celkem problém. Ono v těch raných fázích výskytu to zamoření nemusí být zcela zjevné a patrné. I když se třeba vyskytují bodnutí nebo reakce na bodnutí od nějakého hmyzu, tak to lidé většinou přisuzují komárům. Nicméně štěnice jsou vidět pouhým okem, ale lze je nalézt na predilekčních místech výskytu, jako je třeba postel a její konstrukce. Co dělat, anebo naopak zase nedělat, pokud zjistíme, že máme doma štěnice, například někde u té postele, jak jste říkal? Zjištění, že máte doma štěnice, je pro mnoho lidí šokem a my celkem důrazně doporučujeme, aby lidé v tomto prvotním šoku nepřenášeli nábytek a věci z těch zamořených prostor. Pokud by je přenášeli v rámci bytu nebo bytového domu, hrozí výrazné riziko, že se ty štěnice zavlečou do prozatím čistých prostor. A stejně tak nedoporučujeme aplikovat komerčně dostupné přípravky třeba ve formě sprejů, proti kterým jsou štěnice rezistentní a můžete tím urychlit jejich migraci. Kde se ty štěnice u nás berou vůbec? Když půjdeme trošku do historie, tak štěnice jsou pravděpodobně byly primárním hostitelem štěnic byli pravděpodobně netopýři. A sdílením společných prostor, mám tím na mysli jeskyně, je celkem jasné, jak člověk ke štěnicím přišel. Potom začátkem 20. století s rozvojem infrastruktury, s rozvojem měst, taky s migrací lidí danou válkami, štěnice zaznamenaly celkem výrazný rozmach, který byl utlumen ve 40. letech používáním DDT. A za tím novodobým rozmachem štěnic stojí především rezistence k používaným insekticidům nebo k některým chemickým látkám, vysoký populační obrat štěnic a rozvoj cestovního ruchu a dostupnost letecké dopravy. Předpokládá se, že ty rezistentní kmeny štěnic se k nám dostaly ze západních zemí, jako je například Amerika nebo Anglie. Můžete popsat, jak vůbec taková štěnice vypadá, jestli se dá vidět pouhým okem? Štěnice se dá vidět pouhým okem, je to hmyz s proměnou nedokonalou, to znamená, že z vajíčka o velikosti asi 1 mm se vylíhne již štěnice, která vypadá jako dospělec, akorát, že je malá, zase kolem 1 mm. A jinak jsou to broučci, dospělci, jsou broučci rezavohnědé barvy, ze spodu, ze zhora oploštělí o velikosti 5-6 mm. Vidět je můžeme, nebo lze je nalézt i podle svleček, vajíček a trusu. A po písničce budeme mluvit o tom, jak vypadá takový zásah proti štěnicím v bytě nebo v domě. Posloucháte poradnou Českého rozhlasu Region a dnešním hostem je veterinář Daniel Honzák z firmy Dera služby a povídáme si o likvidaci a deratizaci a hlavně tedy o likvidaci štěnic. Jak bychom měli náš byt připravit na zásah deratizéra? Příprava bytu na dezinsekční zásah proti štěnicím spočívá hlavně ve vyklizení úložných prostor z postelí, spod postelí a spod sedaček, dejme tomu ještě nočních stolků kolem postele a uvolnění co největší plochy podlahové, aby jsme měli vlastně kam naaplikovat ten postřik. Můžete nám popsat, jak takový zásah vypadá? Tak zásah probíhá aplikací postřiku a proti těm štěnicím ho aplikujeme na matrace ze všech stran, na postele ze všech stran, na podlahovou plochu, lišty, za obrazy, pokud je to potřeba,
a to je při takovém tom normálním výskytu v silně infestovaných bytových jednotkách, kde na ty štěnice narazíte prakticky kdekoliv, je potřeba ten zásah provést plošně v celém bytě. Mívají štěnice nějaké hnízdo nebo nějaké místo, kde se koncentrují? Štěnice mají takové speciální žlázy, které vyústí na povrch těla a vytváří určité chemické látky. Jedním z nich je takzvaný agregační feromon, pod jehož vlivem se shromažďují ve společných úkrytech neboli v hnízdech a z těchto úkrytů potom vylézají v noci sát na člověku krev, ale většinu času tráví v těch úkrytech. Je to pro člověka nějak nebezpečné, když jste říkal, že vlastně sají krev? Je tam nějaké riziko zdravotní? Prozatím nebylo jednoznačně prokázáno úloha, nebo nebyla prokázána úloha štěnice jako vektora, to jest jako přenašeče infekčních onemocnění. Z posledních studií, jako v roce 2016 naposled, která se zabývala touto problematikou, bylo stanoveno zhruba asi 45 infekčních agens, které by mohly hrát určitou roli, ale autoři studie předpokládají, i jiných studií předpokládají, že štěnice mají v sobě nějaký neutralizační faktor, který brání přenosu onemocnění na člověka. Takže při všem tom neštěstí, když máte doma štěnice, je celkem dobrá zpráva, že ten přenos onemocnění nebyl prokázán. Takže je to spíš taková nepříjemná záležitost, podobně jak se tedy zmiňoval, poštípání od komára. Je to velmi nepříjemné, je to takový opravdu obtížný a obtěžující krev sající parazit a u některých lidí vyvolává psychické problémy připodobňující se posttraumatickému stresu. A po písničce budeme mluvit také o tom, jak bývá takový zásah proti štěnicím účinný. Posloucháte poradnu Českého rozhlasu Region a dneska si s veterinářem Danielem Honzákem povídáme o likvidaci štěnic. Mluvili jsme o tom, jak tedy štěnice likvidovat tedy postřikem, ale nakolik bývá takový zásah účinný a je potřeba ho nějak i opakovat? Úspěšnost a účinnost zásahu záleží na několika faktorech. Prvním z nich je správná volba účinné látky, ale musí být spojená s důkladnou a důslednou aplikací. A další nedílnou součástí úspěšného zásahu je spolupráce s majitelem toho zamořeného prostoru. To znamená příprava bytu jako takového a zejména potom dodržování následných pokynů. Nejdůležitějším pokynem potom zásahu je nevysávat, nevytírat ty ošetřené povrchy. Můžeme po takovém zásahu ten dům nebo byt hned obývat, nebo je potřeba se na nějakou dobu i vystěhovat? Můžeme, doporučujeme nebýt zrovna ve chvíli toho zásahu na místě, sice používáme chemické látky, které nějak nezapáchají, ale ve chvíli té aplikace dráždí, takže nedoporučujeme, aby tam lidé byli, nicméně po odvětrání, po zaschnutí ploch se můžou vrátit většinou do 2 hodin po našem odjezdu. Teď mě napadá, co se stane s těmi mrtvými štěnicemi. Je potřeba nějak odstranit, zlikvidovat, uklidit, nebo? Určitě ne do toho dalšího zásahu. Nechat je tam, kde jsou. Oni jsou většinou v ukrytech, takže když už někde leží uhynulé, tak je to někde většinou pod postelí. A za jak dlouho je potřeba znovu ten zásah? Zásah proti štěnicím, což vychází zase z biologie těch štěnic nebo z životního cyklu, je potřeba 2 až 3krát opakovat v rozmezí 14-21 dnů. Nakolik takový zásah přibližně vyjde? Zásah proti štěnicím se odvíjí od množství spotřebovaného postřiku. Obecně, nebo ta cena se pohybuje kolem 1 litru, nebo za 1 litr kolem 500 korun, včetně práce a dopravy aplikovaného. Řekl byste, že jsou štěnice velkým problémem v domácnostech? Štěnice se šíří téměř exponenciální řadou, jsou velkým problémem. My je